Sladce spinka, pěkně spinka, tiše sní, tiše sní. Spánek dobře slouží tomu, kdo po klidu touží. Ten zdřímne si, ten zdřímne si. Sladce spinkám, pěkně spinkám, ve chvíli tiše sním. Spánek dobře slouží tomu, kdo po klidu touží. Ten zdřímne si, ten zdřímne si. Ahoj, co děláš? Zrovna jsme šli spát. Spát? Beze mě? Ne! S Konrádem jsme celý den pracovali na vozíku s občerstvením. Bylo to fajn, ale náročné. Uf! Počkej, co? Máte vozík s občerstvením? Od kdy? Máme ho na školní projekt. Chceš ho vidět? Ano! Dostanu sváču? Miluju sváči! Tada! Co mu říkáš? Mňamka preclík. Díky! Karlo, preclíky jsou legrační. Odkud jsou? Rostou snad na stromech? Ne, preclíky přece nerostou na stromech. Správně, věděla jsem to. Dobře, vážně musím spát. Tedy bylo by zvláštní, kdyby preclíky rostly na stromech? Ano, to by bylo dost zvláštní, ale zvláštní může být i zábavné. Vážně? Jo, pojďme si hrát. Tak pojď si hrát, pojď dovádět a pojď se smát. Tak pojď si hrát, já mám tě moc rád. Je to párková kytka? Teda, přesně, stojíme na párkové louce, vedle hranolkového pole. Jestli pak ty párky chutnají tak dobře, jak vypadají. Vážně tohle budeš jíst? Ty ne? Tak pojď, uvidíme, co ještě najdem. Dobře, jdu za tebou. Hej, to je můj oběd. V opravdovém světě se takhle chytají ryby. Co myslíš, že chytíme v našem světě? Já nevím. Něco už bere. U mě taky. Na ruky. Tohle je zábavnější než chytat ryby. Že, Emo? No to je, ale pořád chci najít preclíkový strom. Taky ti dám, Berto. Tamhle, vidím ho. Konečně. Co vidíš, Emo? Preclíkový strom. Skvěle, mám velký hlad. Tak tohle je preclíkový strom. To je. Jsme dobří. Vypadá legračně. Preclíky ale rozhodně nerostou na stromech. Ne, to ne. Tak proč jsem řekla, že rostou? Spletla ses. Nevodí se občas splést. Každopádně preclíky mají jiný tvar než další jídla. Jsou zakroucené. To je ono. To mě spletlo. Jak se takhle zakroutí? Zakroutíš je. Ukážu ti jak. Takhle zapleteš těsto. Nebo je to takhle? Preclíky jsou složitější, než jsem si myslel. Nevadí tedy. Vím, kdo nám ukáže, jak je udělat.